Krásný den, já vás zdravím u dalšího z videí. Tentokrát se podíváme na písničku české zpěvačky Hany Vzegorové, písničku Nešlap, nelámej. Já ji hraju pomocí doprovodu Vybrnkávání na 8, můžete mrknout tady. A je tam jedna taková maličkost, kterou dělám trošičku jinak. Týká se to toho, že tam udělám chviličku ticho, tak aby vás to potom při hraní nezmátlo, pojďme se na to podívat. Na konci sloky jsou akordy F, C, G a G7. Všecko máte dole v popisku. Text i akordy. Hraju tu takto. Fko celé, celou tu osmičku. Cčko taky celé, celou tu osmičku. Gčko taky celé, celou tu osmičku. A G7 hraju jenom do té spodní struny. Takže jenom 1, 2, 3, 4, 5. Pětkrát tam brnknu, ne 8krát, tak jak jsme zvyklí u toho vybrnkávání na 8, ale udělávám tam pauzičku a pak pokračuju Cčkem, nešlap, nelámej, jak začíná refrén. Jo, takže tam, kdybyste váhali, jak to tam dělám, dělám to tam přesně takhle. Jo, takže nevybrnkám tam celou tu osmičku, vybrnkám to tam jenom do G7, vybrnkám jenom do té spodní struny E, do té, které já říkám šestá. Jo, pojďme se na to podívat. Ke mně, jak bys mával křídly, jiné ruce, oči, jiná řeč. S tebou naděje, co předtím řídly, snad se mi vrátí. Znám tě od jak živa, znám tě chvíli, žiju zeleně, jak horská kleč. Ale dokážu-li růst a sílit, nepoznám zatím. Nešlap, nelámej, co si ve mně teprv klíčit začíná. Těch, co všechno chtějí hned, je většina. Ale k čemu je ten věčný spěch? Ten, kdo slepě koni budá do slabin, sotva povšimne si prvních jeřabin. Jeden ve druhém se nejdřív hledáme, v srdci výhonky, když klíčí neznáme. Nešlap, nelámej. Přišel jsi ke mně jako déšť, co křísí, vrací poloslepým očím jas. Žili pro někoho, teď jsou čísi, patří jen ke tvým. Znáš mě od jak živa, znáš mě chvíli, proč by hlavní roli měl hrát čas? Jednou vznesem se jak čápy bílí k zeleným větvím. Nešlap, nelámej, co si ve mně teprv klíčit začíná. Těch, co všechno chtějí hned, je většina. Ale k čemu je ten věčný spěch? Ten, kdo slepě koni budá do slabin, sotva povšimne si prvních jeřabin. Jeden ve druhém se nejdřív hledáme, v srdci výhonky, když klíčí neznáme. Nešlap, nelámej. Takže to byla jedna z mých nejoblíbenějších písniček od Hanky Vzegorové. Já vám moc děkuji za zhlédnutí. Pokud se vám video líbilo a pomohlo vám k tomu, abyste si tu písničku mohli taky zahrát, dejte mi odběr nebo like a já se budu těšit u dalšího z videí. Ahoj!